Je neděle a tohle je další díl Sondy. Jak jste si nejspíš všimli, internet teď nemá co řešit. A proto nás všechny velmi potěšil vstup úřadu vlády na oblíbenou platformu TikTok. A to navíc s našimi oblíbenými influencery. Ahoj, ráda bych vám ukázala prostory Strakovy akademie, ve které sídlí vláda České republiky v čele s předsedou vlády. A koukejte na ten lustr. No, ještě že máme Janka Rubeše, který nám ukázal, jak to ve Strakovce vypadá doopravdy. Kdyby vás zajímalo, co taková vláda dělá, tak dělá třeba různá opatření. Třeba jednou udělala tady, kdy zavřela tuhle tu restauraci. Této části u řeky se v Praze říká náplavka, ale zaměstnanci úřadu vlády tomu říkají parkoviště, protože jen oni tady mohou parkovat svá auta. Všechny splašky z úřadu vlády vytékají touto trubkou přímo do Vltavy. Očkujte se. Tak jsme se pobavili a můžeme jít na sondu. Vitrínová výstava od Markéty Skalkové s názvem Fotosyntéza představuje sérii kreseb inspirovaných životem rostlin. Její dílo, vycházející z florálního tvarosloví s přesahem do abstrakce, si můžete prohlédnout ve vitríně obchodu Lobster, kousek od Štrosmajerova náměstí. Tam si můžete tisky nebo přímo limitovanou kolekci oblečení vyrobeného exkluzivně pro Lobster i zakoupit. Pokud si potřebujete odpočinout od zkouškového, máme pro vás tipy na nejlepší filmy roku 2020. Článek, který vyšel na našem webu těsně po novém roce, se dočkal i své audioverze a poslechnout si ho můžete na všech streamovacích platformách. První kráva. Na první pohled tichý a nenápadný film je citlivou studií jednoho přátelství a krajiny, v níž se ještě nezačaly psát dějiny. V romance s nejdojemnějším grafským pohledem je drobný klenot, který v divácích doznívá ještě dlouho po svém skončení. Pokud je vaše absence galerií a výstav čím dál tím méně snesitelná, máme pro vás tip. Databáze Jelibo Jelito, profilující se jako kulturní diář, je informačním webem. Ten se zaměřuje na zajímavé kulturní dění a ke svému výběru přistupuje se zdravě uvolněným, tématickým, žánrovým i mediálním rozptylem. A propaguje tak kulturu okrajového zájmu. I přesto, že se soustředí zejména na scénu výtvarnou, propaguje tak trochu i z té hudební, divadelní i jiné produkce. Společně s projektem Artpiece nabízí v obrazové vrstvě webu také prostor pro prezentaci umělců a jejich práce. Co se děje v továrně Meat Factory v době, kdy se nic neděje? Podcast Tovární hlášení od smíchovského podniku se hlásí z éteru a každý týden tak nabízí rozhovory s umělci a tvůrci jejich programu. A to ze 4 dramaturgií. Rezidence, galerie, divadla i hudby. Ahoj, zdravím vás z Meat Factory, bývalé továrny na sklo, kde se teď dělá umění. Co se děje v továrně, když se nic neděje? Každý týden vám přinášíme rozhovor se zajímavými umělci, tvůrci, kteří jsou s naším programem nějak spojeni. Tovární hlášení ve vašem éteru. Že návrat k reálu není kvůli současné pandemii možný? Na to reaguje otevřená výzva galerie Artwall s výstavou Nevýslovný od autorky Anny Beaty Háblové. Ta je souborem krátkých básní, které pojednávají o klimatických změnách, devastaci a vysychání krajiny, odlesňování i ekologické katastrofě na řece Bečvě. Pomocí poezie tak ukazuje nepoetickou realitu ekologické destrukce a odkazuje ke skutečnosti, že debaty o ničení přírody začínají pomalu ztrácet svůj význam, jsou-li opakovány stále dokola. Pokud tedy pojedete tramvají na Letnou anebo pěšky na Stalina, nezapomeňte si výstavy všimnout. Tak to by bylo pro dnešek všechno. V kultuře se toho teď sice moc neděje, ale kdyby vás napadl námět, který byste rádi viděli v dalších dílech, podělte se o něj s námi na mailu sonda@checkmag.cz. Tak se mějte a vidíme se příští neděli.